Dobrý den, dnes jsme v Heřmanově Huti, kde najdete obchody, poštu, základní i mateřskou školu. Jmenuji se Pavel Hudák a dnes mám pro vás na prodej dům o dispozici 3+KK, který je postaven na pozemku o výměře 519 metrů čtverečních. Pokud se vám dům líbí, tak mi zavolejte a domluvíme si prohlídku. No a pokud nemovitost prodáváte, tak mi zavolejte také. Prodávám ji rychle a bez starostí.